Může manžel znásilnit manželku nebo naopak? Nad touto neobvyklou otázkou asi většina lidí pokrčí rameny a v duchu si pomyslí, že je to nesmysl. Jenže kdyby to nesmysl byl, tak proč se manželským znásilněním zabývá trestní zákoník? Ten totiž uvádí, obětí i pachatelem tohoto trestného činu se může stát muž i žena a pro trestnost činu není určující, zda se jedná o osoby navzájem cizí, známé, nebo zda jsou to dokonce partneři či manželé. Citovaný paragraf vychází z toho, že každý člověk má právo svobodně rozhodovat o svém pohlavním životě. Jistý Erwin Wolf však toto právo své manželky nerespektoval, což mu právě přichází spočítat soudce Alexandr. Dobrý den. Posaďte se. Zahajuji jednání Lenky Wolfové proti Erwinu Wolfovi v právní věci znásilnění dle ustanovení paragrafu 185 odstavce 1 trestního zákona číslo 40/2009 sbírky. Paní navrhovatelko, postavte se. Trváte na své žalobě tak, jak byla písemně doručena soudu, nebo ji chcete nějak pozměnit či doplnit? Ano, trvám od slova a do písmene. Přece tohle to si nemůžu nechat líbit ani od manžela. Nežijem ve středověku. Ale přestaň ze sebe dělat blázna. Jo? Dobrá, děkuji, posaďte se. Paní Lenka se vdávala před 30 lety. Je to tak dávno, že nebýt fotografií, už by si ani nevybavila, jak vypadaly její svatební šaty. Pamatuje si však, že byla do svého Erwina zamilovaná až po uši, i když byl chudší než kostelní myš. Láska dodávala Lence energii. Pracovala za dva, vydělávala za dva a časem začala za dva také rozhodovat. Erwin se přizpůsobil, avšak nedávno se vzbouřil a udělal naprosto šílenou věc, která nemůže zůstat bez potrestání. Zaplať pánbu, že to soudí soudce, ne nějaká zakyslá soudkyně, která ví prd o sexu. Díky tabulkám jsem měl doma pěkný peklo, to mě věřte. Pane odpůrce, postavte se vy s podanou žalobou. Nesouhlasíte? Nesouhlasím. Dobrá, děkuji, posaďte se. Když byl Erwin Wolf malý, říkali o něm, že chvilku nepostojí. Hned byl tu a hned zas jinde, ale všude po něm zůstávaly hromádky stavebnicových kostek, polámaných pastelek, potrhaných obrázků, zmuchlaných papírků nebo nedojedených, rozdrobených sušenek. Erwinek byl zkrátka nepořádný hošík a když vyrostl, nebylo to o mnoho lepší. Pořádku ho naučila až manželka Lenka. Za uklizený byt od ní Erwin dostával pěknou pusu nebo i víc. Teď má ale utrum. A možná nadlouho. Celá léta je to všechno na mě. Starám se o domácnost, vydělávám peníze, určuji vyvažený jídelníček. Takhle to funguje už 30 let. A můj muž mi najednou teď bude říkat, kdy mu mám být povolí. No tak za takovouhle drzost musí být potrestaný. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, předneste vaši žalobu. Děkuji. Vážený soude, navrhovatelka a odpůrce jsou manželé 30 let. V manželství od počátku byla vždy aktivnější moje mandantka, starala se o celou domácnost, v práci postupovala na kariérním žebříčku stále výše a výše, samozřejmě s tím souvisel i zvýšený její plat. Na rozdíl od pana odpůrce, který se vždy choval velmi pasivně, a to nejenom v domácnosti, ale i samozřejmě v práci, proto zůstával stále na stejné pozici. Moje mandantka díky vytíženosti v práci musela část domácích prací zcela logicky přenechat na svém manželovi, který měl více času. Klid, prosím. Nicméně pan odpůrce jaksi na tyto domácí práce pozapomínal nebo je neplnil. Systematická moje mandantka vytvořila jakousi tabulku, aby se asi panu odpůrci, aby měl lepší přehled o tom, jak má svůj čas zorganizovat. A vytvořila tabulku domácích prací. Já bych nyní ráda z té tabulky vytáhla pouze pár věcí, a to například, že obodovala
domácí práce. Ku příkladu utření prachu obodovala 5 body, vynesením odpadků taktéž 5 bodů, mytí nádobí 5 bodů, vyluxování bytu 10 bodů a za vyžehlení týdenní várky košilí a prádla dala 30 bodů. Po dosažení 100 bodů získal odpůrce nárok na sexuální styk v délce 10 minut. Tabulku těchto ohodnocení pan odpůrce podepsal zcela dobrovolně dne 14.11.1998. Dne 20. prosince 2018, kdy pan odpůrce dosáhl dle této tabulky pouze 77 bodů, si vynutil na mé mandance sexuální styk, a to tak, že ji brutálně znásilnil. No, ale tak tam byly zvláštní okolnosti, já jsem... Jaký pak okolnosti? Dobrá. Já bych to ráda... Paní doktorko. Dořekla. Navrhovatelka má od této doby psychické zdravotní problémy, užívá uklidňující léky, ty jí však nepomáhají. Uvědomila si, že jediné, co napraví její poškozený duševní stav, je podat žalobu za znásilnění. Navrhovatelka samozřejmě vše doložila do spisu, doložila lékařskou zprávu od gynekologa, lékařskou zprávu od obvodního lékaře a již zmiňovanou hodnotovou tabulku ke dni 20. prosince 2018. Z uvedeného je samozřejmě zřejmé, že panu odpůrci nevznikl nárok na sexuální styk, což on samozřejmě řešil po svém, čili násilím. Navrhujeme, aby soud určil, že odpůrci se zakazuje vyžadovat po navrhovatelce sexuální styk v trvání 10 minut, pokud nedosáhne počtu 100 bodů v tabulce již zmiňovaných domácích prací. A zároveň navrhovatelka žádá přísné potrestání odpůrce za znásilnění. Z naší strany vše. Dobrá, děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. Váš manžel souhlasil s tím, že vytvoříte tabulku s bodovým oceněním domácích prací? Pane soudce, musím říct, že my jsme o tom nějak nepolemizovali, protože on moc dobře věděl, že moje návrhy jsou rozumné, přínosné a konec konců jsem to já, kdo nosil a nosí větší výplatu domů. Dobrá, ale proč ta tabulka? Bylo řečeno, že váš manžel vykonával domácí práce i bez oné tabulky. Tabulku mohl přece jenom vnímat jako určité ponížení. Ne, nevnímal. On tu tabulku potřeboval. Aha. Paní navrhovatelko, tu vaši tabulku podepsal váš manžel dobrovolně? Samozřejmě, a proč pak by ne? Jestliže jste se nikdy kvůli tabulce tak si nedohadovali, proč jste se tentokrát dostali do určitého konfliktu, který skončil vlastně trestným činem? Protože, podívejte se, systém je systém. Já ho nechtěla porušovat a on mě i přesto všechno znásilnil. Toť vše. Toť vše. Dobrá, mně to prozatím stačí. Paní navrhovatelko, můžete se posadit? Ještě chci dodat, že od té doby nespím. Směju se, když ani nemám důvod. Pláču, aniž bych věděla proč. To není normální tohleto. Klid, prosím. Dobrá, děkuji. Můžete se posadit, paní navrhovatelko, paní právní zástupkyně odpůrce. Vaše vyjádření k podané žalobě? Děkuji. Vážený soude, odpůrce s žalobou samozřejmě nesouhlasí. Je pravda, že s manželkou dne 14.11.1998 podepsal dohodu o tabulkovém systému pro vykonávání domácích prací a manželského sexu. Avšak je pravdou rovněž to, že tato dohoda nikdy neuvažovala o mimořádných událostech, které mohou nastat v životě každého člověka. Odpůrce v listopadu 2018 utrpěl zranění a přestal stíhat své domácí povinnosti. Zprávu o vyšetření jsme samozřejmě doložili do spisu. Zvýšené požadavky na úklid domácnosti v předvánočním čase plus již zmíněné zranění způsobily, že odpůrce několik týdnů nebyl schopný splnit množství bodů stanovené pro manželský sex. Opakovaně žádal navrhovatelku alespoň o dočasné zmírnění tohoto bodového systému, ale nesetkal se s pochopením. Zatímco navrhovatelka navštěvovala
organizovala předvánoční firemní večírky, odpůrce mil levou rukou okna a propadala stále hlubší a tísnivější beznaději. Toužil, aby navrhovatelka sdílela jeho city a potřeby, ale ona ho však nadále odmítala a samozřejmě také s rostoucí ironií v hlase. V důsledku toho pak odpůrce pozapomněl, řekněme, na pravidla civilizované společnosti a selhal. Nesouhlasíme však s tím, aby tento skutek, kterého se dopustil, byl souzený jako brutální znásilnění. Děkujeme. Dobrá, pane odpůrce, postavte se. Jaké zranění jste si způsobil v listopadu roku 2018? Uklouzl jsem na náledí. Měl jsem vlastně jako v dlahu na pravé ruce na ukazováčku. Takže jste měl tedy na pravé ruce sádru, ano? No, takovou dlahu pod ukazovákem. A jak se k tomu stavěla paní navrhovatelka? Nějak no vlastně samozřejmě, přece led po ledu se nechodí, po ledu ani, se bruslí a když nemáš brusle, tak na něj nelez. Poprašek sněhu, to naschvál jsem to neudělal. Jo, prosím tě, nech toho, se rozpláču ještě. No, tak já vás poprosím, abyste se uklidnila, paní doktorko, ano. Teď probíhá výslech pana odpůrce. Tak, pane odpůrce, když jste tedy nemohl pracovat, nemohl jste si objednat a zaplatit předvánoční úklid například od profesionálů? Já si myslím, že to by nebyl problém, jako nijak by to nezasáhlo asi do rodiny. No to se chci zeptat, jestli by to nějak to ovlivnilo váš rodinný rozpočet. Cizí ženské ale Leně by to si nepustím do bytu, vidět tam neschopného chlapa a utáhnu ho na uvařené nudly. Já kam by mě asi utáhl jako na vařený nudly? Pane odpůrce, bych se chtěl zeptat, když jste se neuměl s manželkou dohodnout na zrušení nebo alespoň na pozastavení vašeho bodového systému, proč jste netrval na tom, že si najmete a zaplatíte tedy pomocníka, nemluvím teď o ženě, mohl to být klidně muž, proč jste si místo toho vynutil pohlavní styk násilí? No, já jsem se úplně nevynutil, já jsem si myslel, že Lenka, teda paní navrhovatelka, o taky chce. No. Že by byla ráda, se mi zdálo. Tak to ani náhodou, na to zapomeň. Myslíte si, že ho taky chce, z jakého důvodu? No, podle toho, jak se chovala. Vlastně to bylo, když se vrátila domů se převlíknout a měla odjíždět, ale z něčeho nic zůstala, telefonovala s někým, řešila po telefonu, nejdřív prosila, pak se omlouvala a když jsem vešel do pokoje, tak ona tam byla takový černý prádílko, tak trošku to na mě zapůsobilo. Jestli tomu rozumíte. Ano, ale my tady řešíme, já vás přeruším, pane odpůrce, my tady řešíme dosti podstatnou věc a to je znásilnění. Takže otázka zní, souhlasila vaše manželka s oním pohlavním stykem? Ano nebo ne? Mně se zdálo, že to chce. Ne, to se mýlíš, se tomu nechci, nebrání. Nechtěla. Takže paní navrhovatelka tvrdí, že nechtěla, vy tvrdíte, že ano. Mně to prozatím stačí. Zůstaňte stát, paní právní zástupkyně navrhovatelky. Máte nějaké otázky na pana odpůrce? Ano, mám otázky. Takže, pane odpůrce, vzhledem k tomu, že dnes zde budeme projednávat celkem intimní záležitost, tak bych potřebovala, abyste byl tak trochu otevřenější. Nicméně, vzhledem k tomu, čeho jste se dopustil na své ženě, předpokládám, že puritán nejste. Nemám s tím problém. Nemáte s tím problém, to jsem velice ráda. Já bych se velmi ráda nyní podívala na onu zmiňovanou tabulku, kterou tedy vytvořila vaše žena. Vážený soude, ráda bych poprosila, pokud si můžete psát současně se mnou i moji kolegyni, jak náročné muselo být pro pana odpůrce získání o něch 100 bodů za ty domácí práce. Námitka, vážený soude, já si myslím, že s tabulkou jsme byli všichni dostatečně obeznámeni, není důvod si tady něco počítat. Jistě, kolegyně, s tabulkou jste byli obeznámeni, nicméně bych ráda zde projednala náročnost těch domácích prací. My jsme si to všichni přečetli.
nečetli a myslím si, že můj manžel to již několik let zažívá. Dobrá, námitka se připouští, já myslím, že si nebudeme zapisovat opravdu. Dobře, vy si nebudete zapisovat, já jsem si samozřejmě tyto práce zapsala, takže bych jenom z mého krátkého výčtu ráda přečetla, že pán odpůrce jednou týdně musel vyprat za 30 bodů, dvakrát utřít prach, to je za 10 bodů, jedenkrát musel nebo respektive třikrát musel vyluxovat, to je za dalších 30 bodů, jedenkrát vynést odpadky a pětkrát umít nádobí. Toto dohromady je suma sumárum 100 bodů. To skutečně považujete za nepřekonatelný úkol těchto málo činností? No, tak ono, to bylo trochu náročný, když jsem měl... Čem, prosím vás? No, bylo to náročný v tom plnění, když jsem měl ruku v sádře, že? A tomu rozumím, ale vy jste neměl ruku v sádře celých 30 let, že jo? Vy jste ji měl pouze pár měsíců. Uvědomujete si, že vaše žena chodí do práce, vydělává víc než vy. Nehledě na to, že chodí ještě nakupovat, že vaří, vy jste pouze měl udělat. Ale já se starám o domácnost. No, to je. Prosím vás, vy se staráte o domácnost maximálně na 77 bodů, jak zaznělo v našem návrhu. Což teda nepovažuji za nějaký přebor. Dobře, k té tabulce. Za jak dlouhou dobu jste těch 100 bodů musel získat? Za týden. Za týden. Teda, když jsem si... A vy jste si ty body nemohl třeba střádat? Ne, to nemohl právě. A když jsem si chtěl užít přes víkend, tak no, když těch 10 minut, to, že jo? No tak já si myslím, že to je dostačující. Dostačující pro koho? Já myslím, že pro většinu mužů. Nicméně. Dobře, vy jste chtěl ale něco doříct, 10 minut užít a předtím? No, že ty body jsem si nemohl střádat a vlastně, když jsem si chtěl užít přes víkend, tak jsem to musel splnit do pátku. Do pátku. Dobře, podle mě já bych to třeba měla splněné do úterý, nicméně no. Dobře. Takže když jste si chtěl užít... Co dělal celý dní? 10 minut. Vy jste si chtěl... Vy, kdybyste nazbírala těch 100 bodů do pátku, tak jste si, pokud dobře počítám, mohl užít 4x do měsíce. Je to tak? Ano. Ale bohužel v tom předvánočním čase to nešlo, tak... Nešlo co, to užívání nebo to uklízení? Ne, to uklízení, do toho jsem teda bez pravý ruky měl okna, pak jsem cukrový. Chudínko, já se rozpláču. No. Pane odpůrce, já myslím, že to jsou pouze vaše výmluvy. Já myju okna, kdy mám jedno dítě na noze, druhé dítě na ruce, třetí dítě řve mi v pokoji a zvládám to naprosto bez keců. Ne. Nicméně, jak fungoval váš intimní život? Já se omlouvám, ale mám pocit, že pan odpůrce se pouze vymlouvá na to, proč nemohl plnit běžné domácí povinnosti, které moje mandátka plnila ještě při tom, když chodila do práce a vydělávala trojnásobný plat než pan odpůrce. Dobre. Pane odpůrce, vy jste podepsal smlouvu v roce 1998 zcela dobrovolně. Můžete nám říct, jak vypadal váš sexuální život před podpisem této smlouvy? Před podpisem smlouvy? No, nikdy to nebylo. Tam se otevřeně, souložili jste spolu? Občas. Občas, dobře. Když vaše žena byla natolik vytížená, proč jste ty práce nepřevzal dobrovolně vy? Ale já jsem je dělal dobrovolně. Mm-hmm. Já jsem chápal, že Lenka má práci, že potřebuje postoupit. Akorát já jsem prostě v tom, já jsem to nedokázal uspořádat. A proto vám moje mandantka vytvořila přesně jistou tabulku, tak, aby se vám lépe pracovalo. Když jste nebyl schopen vy sám si ten čas uspořádat tak, abyste ty úkoly plnil, tak vám chtěla pouze pomoci. Já jsem čekal nějakou schovývalost, když jsem uklous na tom ledu, měl jsem ruku v sádře, předvánoční, víte, jak to chodí, když říkáte, že uklízíte velký vánoční úklid, do toho právě jsem pekl proto cukrový. Říkám, že... Prosím, jste pekl cukrový? Ano. Lenka má ráda medvědí tlapky a slíbila mě za to bonus, jako víc bodů. A proč je neopek? Teď právě mi napadá otázka, proč a upekl jste je? Upekl jste je, nebo? Jsi se spálil, veď? Jo, já jsem je upekl, já jsem je vlastně pek a spálil jsem se o troubu a prostě jsem je vysypal, no a pak už na to nebyl čas. Zase na to nebyl ten čas, já jsem zapomněla, že vy ten čas si neumíte zorganizovat. Nicméně, můžete nám říct, kolikrát jste v listopadu a v prosinci nedosáhl 100-bodové hranice? Asi 6x. Během 8 týdnů jste to nezvládl 6x. Ano, protože jsem myslel ten úraz, rehabilitace a žádal jsem trochu schovývalosti.
A jakou, prosím vás, jakou schovivou byste si představoval? No ne, třeba tak, jestli by to nešlo třeba snížit 50 bodů, 5 minut, třeba nebo by vám stačilo 10 bodů, minuta? Ne, já jsem, jestli by nestačilo třeba právě těch 70 bodů, aby jsme mohli mít sex. Ne, nestačilo. No, tak to jsem viděl, že jo? No, ano. Pane odpůrce, je pravdou, že jste týden před tím vaším činem, kterého jste se dopustil na mé mandance, doma rozvíjel debaty o tom, že žena je povinna, nebo manželka je povinna vám poskytovat sexuální služby, protože vám to jaksi vnutili tuto myšlenku vaši kamarádi? Ne, tak jako bavil jsem se o tom se svým kamarádem, ten mě právě vnuknul tu myšlenku. A ten hlavně začal mluvit o tom, že prostě všichni jsou slepice a že zanášej. To snad není pravda. No, ale Lenka, to není slepice, že jo? Nech si ty blbý keci, buď jsi tak mají hodný, buď tak hodný, nech si ty blbý keci. No já vás přeruším, paní doktorko. Pane odpůrce, teď vás ani nebudu varovat, protože tohleto slůvko, to už je moc silná káva. Jste u soudu. To vám je jasné, takže v tuto chvíli vám uděluji za to slovíčko pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Mluvám se. Dobrá. No, vážný soude, já nemám na pana odpůrce další otázky. Myslím si, že jsme jeho výslechem prokázali, že v jeho případě se tohoto činu dopustil pouze díky tomu, že je neschopný a má mandantka mu jaksi srazila mužské ego tím, že po něm vyžadovala jakési povinnosti a on to nedokázal střebat lépe, než tak, že se dopustil znásilnění se vlastní ženy. Děkuji. Paní doktorko, máte vy nějaké otázky na svého mandanta? Ano, samozřejmě mám, děkuji. Pane odpůrce, já bych se ráda věnovala týdnu, možná snad dokonce i měsícům, tedy předtím, než došlo k té nešťastné události, řekněme. Pozoroval jste na svém manželce nějaké změny, myslím, v jejím chování nebo například na jejím vzhledu? Pozoroval. Hlavně to začalo vlastně po tom, co poprvé odjela s kamarádkou. S kamarádkou na dovolenou. Vrátila se. Tak začala se trochu jinak chovat, změnila účest, nechala se ostříhat, začala si žehlit vlasy. Takže po dovolené se tedy její chování změnilo? Ano, změnilo. Začala chodit i víc do společnosti, různý večírky, víkendový pracovní víkendy, takhle. Ano. Vlastně pracovní víkend, jako schováno za pracovní chlastačku. Ano. A co dál se třeba ještě dělo, pane odpůrce? V čem se změnila vaše žena? No, hlavně měnila nálady, jako chvíli se smála, chvíli brečela, chvíli byla smutná, tak já jsem jí snažil. Aha, takže se to nedělo až tedy po té nešťastné události, ale dělo se to již předtím, ano, ne ano, tak, jak ano, nám tady vypověděla ano. Paní navrhovatelka. Ne, to se právě všechno se tohle to dělo po té dovolené. Zastavíme se ještě u toho osudného dne, kdy tedy mělo dojít k tomu údajnému znásilnění vaší manželky. Jak se to, prosím, mělo stát? No, to vlastně Lenka přišla domů, ano? Měla odjíždět na 3 dny, zase na pracovní víkend. Ano. V uvozovkách teda na pracovní víkend. A přišla domů, převlíkla se, už ano. Byla měla zbalený téměř na odchodu a najednou začala telefonovat. Já teda jsem tam nebyl, takže jsem to moc neslyšel, jenom jsem vnímal, že začala brečet, omlouvat se. Aha. A co se dělo prosit tady dál? No, nedělo se vlastně nic, zůstala v pokoji, tak já jsem přišel, otevřel jsem. Jak jsem říkal, už stála tam prostě v erotickým prádle. Konec už znáte, víte, jak to. Dobře, já na vás nemám více otázek, děkuji, ale pokud bych mohla, tak bych ráda vyslechla paní navrhovatelku. Dobrá, posaďte se, pane odpůrce, paní navrhovatelko, postavte se. Paní navrhovatelko, uvědomovala jste si, že váš muž, který měl tedy ruku v sádře, měl naražené rameno, opravdu nemůže plnit vámi stanovený bodový systém a tedy dosáhnout manželského sexu? Námitka, vážený soude, ale pokud narážíte, kolegyně, opět na tu tabulku, před chvílí jste mi namítala, že jsme s tabulkou všichni seznámeni. Nechápu, proč chcete opět probírat tabulku a její bodový systém. Dobrá, námitka se nepřipouští. Pane soude, nezlobte se, ale já to nedokážu. Ne, nediskutujte se mnou, paní doktorko, nediskutujte se mnou. Námitku mé
kolegyni. Paní doktorko, nediskutujte se mnou. Posaďte se. Paní doktorko, postavte se. Řeknu vám jednu věc. Zvažte svá slova, nebo já zvážím podnět k zahájení kárného řízení u advokátní komory. Je vám to jasné? Prosím, pokud to zvýší vaše ego, nemám s tím problém. Takže postavte se, paní doktorko. Já vás tímto napomínám a uděluji vám pokutu ve výši 2500 korun. Posaďte se. Paní doktorko, pokračujte. Děkuji, pane soudce. Já, abych tedy lépe asi vysvětlila tu otázku, kterou nepochopila ani moje kolegyně. Paní navrhovatelko, uvědomovala jste si, že nejde splnit se zraněním váš bodový systém a manžel tedy nemůže dosáhnout manželského sexu? Smlouva je smlouva. Smlouva, dobře. A uvědomovala jste si, že nelze splnit ten bodový systém se zraněním? Můžete mi na to odpovědět? Já jsem zásadová. Jo, vy jste zásadová. Ano. Takže 77 bodů, jak zmínila moje kolegyně, nešlo tedy na 7-minutový sex. Dobře. Paní navrhovatelko, v té smlouvě nebylo vedeno ani nic toho ražení, že by si snad třeba někdo mohl najít milence. Je to tak? Paní advokátko, smlouvu Max Soud k dispozici. Ano. Podepsali dobrovolně. A ano. Četla jste tam někde nějaký článek, že by ani jeden z nás nemohl mít milence nebo milenku? Ne, nic takového jsem tam nečetla, ale věřím, že to by můj mandant, že by jeho mužská hrdost by mi nedovolila něco takového. Mužská hrdost, prosím vás, dovolte se mi zasmát. Sápal se po mně každý den. Byl mi odporný, nesnesitelný, už jsem to nemohla vydejchat. Ano, vy jste na svého manžela evidentně vůbec náladu neměla, ale za to jste měla náladu na svého milence, že ano. Ale ten, bohužel nebo bohu dík, těžko říct, se s vámi 20. prosince, chviličku před tím, než tedy vás našel váš manžel v ložnici, se s vámi rozešel, proto jste plakala, je to tak, že ano? No tak, co vám mám na to říct, to už je snad moje soukromí, ne? Ano, ale váš manžel vás tedy našel, jak sám zmínil, v tom erotickém prádle, plakala jste, seděla jste na posteli, jak jste reagovala vy na jeho příchod do ložnice? Řekla jsem mu, ať vypadne, že nemám na něj náladu. Jste si tím jistá, paní navrhovatelko? Řekla jste mu ještě něco jiného? Nepamatuju si, co bych měla ještě říct. Prdel. Přesně tak, já se soudu omlouvám, ale byla to citace, kterou jsem chtěla dokonce zmínit i já. Vy jste svému manželovi tedy řekla tohlensto a přitom jste na něho, řekněme slušně, vystrčila váš zadeček. Možná to mohl brát jako výzvu k sexu, kterou jste pravidelně třeba praktikovali. Já nemám více otázek na paní navrhovatelku. Děkuji. Dobrá. Paní doktorko, máte vy nějaké otázky na svou mandantku? Jistě mám. Tak paní navrhovatelko, nevím, jestli má váš muž divné sexuální choutky, ale pokud žena pláče, sedí a poprosí někoho, aby ji neobtěžoval, tak nevím, jestli to bere za nabídku k sexu, nicméně ujasněme si to, vybízela jste svého muže v předklonu, tuším, že řekla moje kolegyně, s nějakým sexuálním hrám. Ne, proboha, vždyť by si myslela, že mi to bude tu smeti na lopatku, nebo co? Je pravdou, že váš muž žádal o dočasné zrušení bodového systému, tedy kvůli onomu zranění? Ano, nervoval mě s tím prakticky každý den. A vy jste měla nějaký závažný důvod, proč jste mu nevyhověla? Závažný důvod, podívejte se, já jsem zásadová, to je za prvé, za druhé, kdybych polevila, tak už by nevykonával svoje domácí povinnosti tak, jak měl. A za třetí, neměla jsem na ně vůbec náladu. Tomu samozřejmě rozumím. Můžete nám říct, jak probíhala vaše komunikace po příchodu domů? Myslím samozřejmě s panem odporcem. No, myslím, že mě slyšel, když jsem přišla domů, jak jsem odemykala, protože přilítnul do předsíně. Najednou se měl k tomu, že mi bude pomáhat vyslíct můj kabát. Začal se tam po mně sápat a funět mě na krk, očuchávat a říkal mi, jak krásně voním. A já jsem mu jenom řekla prostě, že on moc svudně nevoní, tak jsem šla do ložnice. Máme oddělené ložnice. A to tě jako vadí, že jsem galantní, nebo že se zeptám? Galantní, no. No tak, mistry, zrovna funění je galantní, ale dobře. Co bylo dál poté, myslím, co jste odešla? Myslím, to sundání kabátu, nebo a zeptat tak, se, jestli nechce čajík. Ano, když to uděláte jednou za 10 let, tak je to tak spíše šokující, než galantní. Možná co bylo dál poté, co jste... Ne, já vás nevyslýchám. Děkuji. Co bylo poté, co jste odešla do ložnice? No, šel za mnou.
A pořád se mě ptal, jestli něco nepotřebuji, jestli nechci kávičku nebo čajík. On říká čajík, protože ví, že to nesnáším, děláš to schválně. Čajík, to říkala čajík? Jo, to prosím tě, nech toho, babička, jo, babička. Nejlepší čajík. Ještě babičky tu budeme plést, ježiš. Pokračujte, pokračujte dál. Co bylo dál? No, já jsem chtěla přišla do loži, no já jsem mu řekla, že prostě nic nechci a ať mi dá pokoj, že spěchám. Ano. Zašla jsem se slíkat, když mi najednou, rozepla jsem si šaty, když mi najednou zazvonil telefon. Ukázala jsem mu, ať jde pryč, vzala jsem ten hovor, no a on šel pryč, celou dobu stál na chodbě a poslouchal mě. Počkejte, jak můžete vědět, že vás poslouchal? No, protože po tom hovoru jsem byla trošku rozčilená. Šaty, které byly rozepnuty, prostě mě spadly a je odkopla. V tu ránu byl v ložnici. Mm-hmm. Začal se tam po mně sápat, začal mi tam říkat, jak já po mně touží, jak mě strašně chce. Jsem ho odtrčila, řekla jsem mu, že já nic ale nechci. Ale nemohlo se třeba stát, že vám v tom rozčílení a v jeho asi nějaké sexuální touze nerozuměl, neslyšel ne, vás? To určitě ne, protože sice funil jako kanec, oči podlitý a slintal, ale určitě mě moc dobře slyšel, protože hned na to odpověděl, jo, ty mě chceš, ty po mně toužíš, jen si to přiznej, nechceš si to přiznat. Děkuji, já nemám další otázky. Dobrá, váš výslech skončil, paní navrhovatelko, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává paní Alenu Matouškovou. Dobrý den, paní svědkyně. V jakém vztahu jste k účastníkům řízení? Tak mé jméno je Alena Matoušková a tady Lanička, to je moje sestřenice. A tady to... Nechci jo. Hovado nebo darebák, nebo no zmetek. Já vás přeruším, než budete pokračovat. Toto je pan odpůrce, vy jste u soudu. Tahle slovíčka si laskavě odpuste. Byl bych nucen jinak vám udělit pořádku. No jo, pokud chlapi, držíte pospolu samozřejmě. No. Tohle to už komentovat jaksi musím, takže v tuto chvíli vám za urážku soudu uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Uklidněte se laskavě, jsem velice mírný. Pokud by se to mělo opakovat, opustíte tuto soudní síň. Tak, pokračujte. Co je vám známo o té kauze, kterou tady dnes projednáváme? No hruza hruzouci se stala, pane soudce. Hruza hruzouci. Vy si neumíte představit tady to, co se vůbec událo. Já si to neumím vysvětlit. Teď Lenička, ta mi volala, jak se to stalo a prostě plakala hrozně. Teď to není možné vůbec toto komentovat. Lenička, myslíte tedy paní? Lenička. Nebo Lenička, já jsem slyšel Lenička. Lenička. Lenička, Lenička. Jsou to krásné zdrobněliny, nicméně tady jsme u soudu, ještě jednou vám to zdůraznuji. Toto je paní navrhovatelka, toto je pan odpůrce. Je vám to jasné? Ano. Dobrá. Co vám tedy paní navrhovatelka přesně řekla? No, volala mi teda dřív, až se trošičku uklidnila. Plakala, hrozně plakala do telefonu. Já jsem si myslela, že snad někdo umřel. Že opravdu tady ten obejdá, že je snad po smrti. Pan odpůrce, ano. Pan odpůrce, že je snad po smrti. Pak to bylo takové divné, tak jsem si myslela, že někdo přepadl, nebo že je vykradli, nebo že vyhořeli. Dobrá, ale no. Hovořila s vámi paní navrhovatelka o tom, že by snad pan odpůrce měl nějaké násilnické sklony. No, to, že jí znásilnil, to mi došlo až potom, to bylo hrozné. A násilnické sklony, tohle nemehlo. Ten se bál aj zabít kapra na Vánoce. Teď to je děs a běs, tady toto. Nevím, a že snad opravdu to teda udělal, to stýd se.
Tak já to raději ukončím, mě to prozatím stačí. Byla jste předvolána stranou paní navrhovatelky, paní právní zástupkyně navrhovatelky vám bude nyní pokládat otázky jako první. Děkuji. Paní svědkyně, věřte tomu, že jistý sexuální přetlak u mužů v nich může vyvolat různé nechutnosti a různé nechutné činy. Nicméně jsem ráda, že se za moji mandatku bijete stejně jako já, stejně jako vy, jsem také dostala jich pořádkovou pokutu. No, nicméně, když se vám paní navrhovatelka svěřila s tím, co se jí stalo, co jste udělala vy? No, když mi teda volala, tak víte, tady z Kolína to je kousíček, každou chvilku něco jezdí, tak jsem upalovala na vlak, za chvilku jsem byla tady. A jak jsem teda ji našla doma, no... V jakém stavu jste ji našla? Můžete nám... Hruza hruzoucí. Bledá jak stěna, úplně šedivá, taková schoulená, třebala se celá. Ona nebyla schopná říct jednoho kloudného slova. Takže byla velmi rozrušená. Jo, a víte, co ještě jsem si všimla? Jste toho schodu z milence. Mlč, prosím tě, tebe se nikdo nic neptal. Já se s toho nebudu bavit. Ty se nebav. Jako toto... Ne, pořádku, nereagujte na něj. Víte, co jsem si všimla? Na to nesmím zapomenout. Ona měla pokousané ramena, představte si to. Aha, tak sama by si to asi nepokousala, to že? Asi nicméně ne. Byl v tu dobu pan odpůrce doma? Ten? Zdrhnul, když to udělal. Zdrhnul. Mm-hmm. My se potom se dozvěděli, že se šel projívat pivem do hospody s kamarádama. Že se nestydí. Ty to je zvrhlost. Po sexu s manželkou, teda s paní navrhovatelkou, na jedno, na dvě piva. Na jedno, na dvě piva, i kdybych bylo 10, mi to je úplně jedno. Ty jsi měl jít tamhle si kleknout a prosit v kostele za odpuštění, anebo jít na policajty se hnedka udat. Takovýho zmetka jako ty, co jsem teda opravdu ještě neviděla. Takže paní svědkyně, ten výslech vede paní doktorka nikoliv pan odpůrce, tak si odpuste laskavě ty odpovědi vůči němu a odpovídejte. Ale provokuje mě. Nediskutujte. Odpovídejte paní doktorce. Paní svědkyně, chápu, že to je těžké, také mám při tomto soudním jednání problémy se kolikrát udržet. Nicméně, bohužel musíme dodržovat jakási pravidla. Budu se snažit. Děkuji vám. Vy jste mé mandance pomohla zařídit ty nejnutnější věci. Můžete konkrétně popsat, o co šlo? No, byla v takovém hrozném stavu, takže já tady mám kamarádku v nemocnici, zdravotní sestřičku. Takže jsem ji hned zavolala, domluvili jsme se, že tam přijedeme, vzali jsme si taxíka, protože ona nebyla schopná řídit, já jsem přijela vlakem. V nemocnici teda prohlédli, dostala... Kamarádka, i prohlédla. To snad nereagujte. Já nemám reagovat. Nereagujte, pokračujte prosím dál. Je to pravda. Prohlédli v nemocnici. Čekat na tebe, tak skončím v hospodě na pivo. Já bych chtěl lékařskou zprávu napsat nemoc. Já bych chtěla pokračovat. Prosím, pokračujte. A tam mi teda prohled dostala injekci na uklidnění, protože opravdu byla v hrozném stavu. No a potom jsme teda šli na policii, protože to bylo jediné řešení, to se nedalo odpustit ani nějak okomentovat. No, my jsme šli teda domů a co vím, tak potom tady toho pána odpůrce. Zbraně. Zatkli teda v hospodě a dali ho do nějak, jak se to říká, do toho předběžného zařízení, nebo jak se to jmenuje, no prostě ho zabásli, jo. Já jsem teda u Laničky zůstala, protože byla v hrozném stavu. Ona si vzala potom volno v kanceláři a snažili jsme se to řešit. Dobře. Víte něco o přetrvávajících psychických problémech paní navrhovatelky? Je mi z toho velmi smutno, paní doktorko, velmi smutno, protože Lanička má stále psychické problémy, křičí ze spaní, bojí se, ona byla zvyklá tak chodit do společnosti, do divadla, ale ona večer nemůže ani ven do tmy, protože se opravdu hrozně, hrozně moc bojí. A to si neumíte představit. To je samozřejmě pochopitelné po takovémto hrůzném činu, navíc od člověka, kterého si vzala před mnoha lety z lásky, konkrétně před 30 lety. Prosím tě, že se nejedná tady o vody, ale co jsi udělal, o tvůj čin, to ti asi nedošlo, veď? Ty jsi na parfacek, opravdu jsi na parfacek, Ervine, nezlob se na mě. Já jsem nic špatného neudělal. Ne? Zamysli se nad sebou. Já jsem jenom chtěl, aby si Lenka podělala manželský podrosti. Paní svědkyně. Děkuji z mé strany, je to vše. Dobrá. Děkuji. Paní doktorko, máte vy nějaké otázky na paní svědkyně? Ano, samozřejmě mám. Paní svědkyně, jaký je váš vztah k panu odpůrci? Panu odpůrci? No, jaký by byl?
Žádný, je mi prostě fuk, je to pro mě vzduch. Akorát teda bohužel je to manžel mojí sestřenice. Ale vždycky tomu tak nebylo, že ano? Co to zase je za otázku? Pamatujete si na, řekněme, konec léta roku 1999? Ježiš, 1999, nezase vám to trošku dlouho, abych si na to pamatovala? No zas tak ne. Září 1999 jste byla s manželi Wolfovými v Lázních. Paní navrhovatelka potřebovala na 2 dny odjet. Vzpomínáte si? Na to máš krátkou paměť, co? Ptal se tě někdo na něco? Já se vás ptám, takže mi odpovězte. Vzpomínáte si? Za mě. Ježiš, co to za vzpomínáte smysl? Si? Byli jsme v Lázních, ano, nevím, dobře. Kdy to bylo, ano, já asi vám to ano. Připomenu, v této době můj mandant již několik měsíců měli v manželství zavedený ten skvělý, tedy bodový systém a pan odpůrce se vám svěřil, že již nějakou dobu není možno ten systém plnit. Takže vy jste mu pomohla, řekněme tedy, ulevit od jeho omezení. A jinak jste na to přišla, jak prosím vás, kdy jste na to přišla? Vy to popíráte. Jako, co to dobře, ale pamatuje si na to deník mého klienta. Dobře. Pan klient má deník. Vážený soude, já si myslím, že je evidentní vzhledem k novým vzniklým tady skutečnostem, že paní svědkyně její svědectví nemůže být považováno jako objektivní. Děkuji. Na místo vážení soude byla bych ráda, kdyby tento deník byl založen do spisu jako důkazní materiál. Pokud ne, bral bych to jako irrelevantní. Není problém tento deník doručit. Dobře, dobrá. Děkuji. Děkuji. Takže... Všechno, děkuji. Všechno. Paní svědkyně, váš výslech skončil, můžete se posadit. Leničko, ať je to potom vysvětlí. No to mi vysvětlíš, nesmysl, to si nesmysl, to si vysvětlíme potom, protože toto jsou opravdu. Paní svědkyně, váš prosím. Výslech skončil, můžete aha, se posadit. Děkuji. Paní doktorka se mýlila v jedné věci, ještě než se posadíte. Ona říkala, že bohužel musíme ty pravidla, nebo ta pravidla dodržovat u soudu. My je musíme dodržovat a jsme povinni je dodržovat. Takže se laskavě posaďte. A nediskutujte s paní navrhovatelkou. Já jsem jenom odpověděla. Jednání pokračuje výslechem druhého svědka. Soud předvolává pana Břetislava Paloučka. Dobrý den. Pane svědku, v jakém vztahu jste k účastníkům řízení? Paní navrhovatelku i pana odpůrce znám osobně, bydlíme spolu ve stejném domě. Znáte osobně, koho znáte lépe, paní navrhovatelku nebo pana odpůrce? Dalo by si říct, že pana navrhovatele, pana odpůrce, pardon. Pana odpůrce znáte lépe, je to téměř logické, protože byl jste předvolán stranou pana odpůrce, takže paní právní zástupkyně odpůrce vám nyní bude pokládat otázky jako první. Děkuji. Pane svědku, z dnešního jednání vyplynulo i to, že paní navrhovatelka mohla vyprovokovat svého manžela k tomu, aby ji tedy znásilnil. Co vy si o tom myslíte? Přece, když před váma chodí ženská po bytě polonaha, tak ano. Si člověk prostě mu dojde, že... A vyslíkuje na hej zadek. Přesně tak, to jo. To se nemůžu prostě... ani vyslíct, udělat si pohodlí, jsem doma. Jo, já si myslím z mého pohledu prostě, že tady došlo k provokaci a Erwin prostě pochopil, že mu dává něco najevo, takže já si myslím, že neudělal nic špatného. Myslíte si, že paní navrhovatelka to tedy dělala schválně a že chodila, řekněme, méně oblečená až ve chvíli, kdy už opravdu to bylo neudržitelné u mého mandanta? Jednoznačně. Dobře, já vám děkuji, nemám na vás více otázek. Děkuji. Dobrá. Paní doktorko, máte vy nějaké otázky? Ano, pane svědka. Děkuji. Pane svědku, můžete nám říct, jaký máte vztah k paní navrhovatelce? Neutrální. Neutrální. No, tak vy jste dřív bývali přátelé, vy jste si dokonce tykali a má mandantka vám několikrát půjčila peníze, je to tak? To není možné. To snad mě by musela být opila, nebo... Není to možné? Ne. Aha, no tak ještě, že si mám mandantka vede tak podrobný tabulkový systém, protože z tohoto systému vyplynulo, že 28. března 2013 vám paní navrhovatelka půjčila 3000 korun, které jste jí slíbil obratem vrátit. Učinil jste tak až po týdnu, poté, co vás má mandantka napomenula, ať ty peníze okamžitě vrátíte. Už jsem doma. Tenkrát, pardon, vzpomínám si,
Přivezli nám pračku. Prostě já měl za to, že budou chtít zaplatit kartou, jenže chtěli hotovost. Šel jsem za Ervinem, jenže doma byla Lenka. Tak mě založila, to je celé, s tím, že jsem jí řekl, že jí to vrátím, ale teď si dobře vzpomínám, jak mě upomínala, aby jí to vrátil, ty peníze, a prostě připadal jsem si jako úplně hadr. Kamarádi, buďme, ale dluhy si platíme, že? No, takže váš vztah není neutrální, váš vztah mé mandance je negativní a proto dnes vypovídáte proti ní. Ne, prostě vůbec. Vůbec, dobře. Co jste věděl o smlouvě, kterou podepsal pan odpůrce s paní navrhovatelkou? On ji totiž podepsal dobrovolně o tom jistém bodovém systému. Z mého pohledu je to otrokářka a prostě to, co po Ervinovi chtěla, je prostě něco neuvěřitelného. Já doufám teda, že se na ní vykašle a i na tu smlouvu nesmyslnou. Štěstí je, že váš pohled tady nikoho nezajímá. Děkujeme, nemám další otázky. Dobrá. Pane svědku, váš výslech skončil, můžete se posadit. Právní zástupci, máte nějaké návrhy na doplnění dokazování? Ne, nemáme. Vaše strana? Děkuji, nemáme. Dobrá. Soud usnesením vyhlašuje dokazování za ukončené. Paní právní zástupkyně, navrhovatelky, předneste váš závěrečný návrh. Děkuji. Vážený soude, jsme přesvědčeni, že dnešní projednávání a i námi předložené listiny prokázaly, že pan odpůrce se dopustil odporného činu, a to znásilnění své vlastní ženy. Navrhujeme, aby soud se ztotožnil s naší žalobou a žalobě vyhověl a rozhodl, že odpůrce je vinen ze spáchání trestného činu znásilnění. Děkuji. Dobrá. Paní doktorko, předneste váš závěrečný návrh. Vážený soude, my navrhujeme zamítnutí žaloby v celém jejím rozsahu. Jsme názoru, že tabulka, kterou vymyslela zde paní navrhovatelka, byla odpůrci vnucena a jsme přesvědčeni, že je to porušování jeho práv a žádáme o její zrušení. Dále trváme na tom, že odpůrce byl chováním paní navrhovatelky vyprovokován a proto došlo k nešťastné události, ke které tedy došlo. Tím pádem to nemůžeme kvalifikovat jako nechtěný nebo dokonce násilný čin. Děkuji. Dobrá. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy nadále na své žalobě trváte? Samozřejmě trvám. Děkuji, posaďte se. Pane odpůrce, postavte se. Vy s podanou žalobou nadále nesouhlasíte? Nadále nesouhlasím. Dobrá, děkuji, posaďte se. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte a vyslechněte rozsudek. Jménem republiky. Za prvé, Ervin Wolf, narozený 4.10.1965, je vinen ze spáchání trestného činu znásilnění a odsuzuje se k trestu odnětí svobody v trvání 2 let s podmínečným odkladem na dobu 5 let. V řízení navrhovatelka unesla důkazní břemeno a prokázala, že se odpůrce dopustil trestného činu znásilnění, kdy ji proti její vůli hrubě donutil k nechtěnému sexuálnímu styku. Soud proto uložil podmíněný trest. Za druhé, žaloba, aby byla odpůrci stanovena povinnost dodržovat hodnotovou tabulku domácích prací uzavřenou dne 14.11.1998, se zamítá. Soud shledal smlouvu, respektive hodnotovou tabulku ze 14.11.1998 za absolutně neplatné právní jednání, které se příčí dobrým mravům. Soud skončil, můžete opustit soudní síň. Soud skončil a paní Wolfová odcházela celkem spokojená. Předpokládala, že když manžel dostal podmínku, bude ještě pokornější a poslušnější. S tím, že soudce Alexandr zrušil její bodovou tabulku, si hlavu nedělala. Byla si jistá, že časem ji v pozměněné podobě zase obnoví. Vývoj událostí ji však překvapil. Pan Wolf podal žádost o rozvod a vypořádání společného majetku. Pro začátek si odnesl své osobní věci do pokoje, který mu ve svém dvougeneračním bytě pronajel kamarád Břeťa. Paní Wolfová má tím pádem o starost víc. Vedle nového milence se musí sehnat i hospodyni, uklízečku a nového čističe koberců.